Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dnešním tématem máme, čeho se bojí muži a konkrétně, co nechtějí, aby zjistila žádná žena. Takže doufám, že po tomhle videu se na mě nesvrhne nějaká skupinka mužů, který na mě budou křičet, proč si prozradil naše největší tajemství, ale už žádný zdržování, jdeme na to. Jestli se na mém kanále poprvé, nezapomeň postavit like, odběr, kliknout na zvoneček, aby ti neuniklo žádné další video, napsat nějaký příjemný komentář dolů pod video do komentářů a taky dole ve videu v poznámkách najdeš odkaz na můj Instagram, který taky nezapomeň navštívit. Za prvé jejich postava. To, že ne všichni muži o svoji postavu pečují, neznamená, že oni nemají strach. Protože každý muž chce, aby žena se vedle něho cítila jako s tím pravým mužem. A každý v jeho okolí věděl, že on je právě ten samec. A už muži jsme tak nastavení, že prostě v hlavě máme zabudovaný, že tak, jak vypadáme, tak taky působíme. Což na druhou stranu není úplně lež. Za druhé, finance. Už od dětství je mužům vkládáno do hlavy, že muž je ten, který musí do domu přinést peníze, aby celou rodinu. A tím samým nám vzniká v hlavě blok, že jako první ženy chtějí od nás právě finance. Chtějí od nás zajistit právě, co se týče materiálních věcí, což není úplně pravda. Ženy chtějí hlavně na prvním místě zajistit od muže emocionálně. Proto ženy, pokud se díváte na toto video, a já doufám, že ano, a souhlasíte s tímto bodem, tak nezapomeňte postavit like, anebo napište dolů do videa do komentářů hashtag chceme emoce. Za třetí, výška. Jsem velice překvapený, že v mém e-mailu a v mém Instagramu se objevuje opravdu desítky zpráv, kde se mě muži ptají na to, jak jsem vysoký. Musím říct, že mě na začátku tyto zprávy opravdu překvapily. Když jsem se zeptal, proč se na to zrovna ptají, tak jejich odpověď byla, že se myslí, že ženy chtějí do partnerství jít jenom s vysokým mužem. Ale není to pravda. Věřte mi, že velikost není důležitá. A nebo snad je. Za čtvrté, konkurence. Muži jsou nastavený tím způsobem, že mezi sebou neustále soupeří a značkují se území. A věřte mi, že každý muž je stejně žárlivý jako žena, akorát na rozdíl od žen to umí opravdu dobře skrývat. Proto pokud cítí, že náhodou jste k někomu o kapičku více nakloněná, konkrétně k mužskému pohlaví, věřte mi, že se toho hned všimne a hned se přepne do módu zničit. A zároveň pamatujte si, že pokud mu vyprávíte nějaký příběh o svém nejlepším kamarádovi, jak jste s ním byla v kině, jak to bylo příjemné a muž se u toho usmívá, věřte mi, že ten úsměv není upřímný. Nejradši by ho teďka zabil. Za páté, emoce. Muži se bojí ukazovat svoje emoce, protože se bojí, že ztratí, ať už ve vašich očích nebo v očích svého okolí, postavení alfa samce. Proto povětšinou se můžete setkat s tím, že muži, a už je to tak předáváno z generací, jsou nastavení tím způsobem, že se uzavří co nejvíc od okolí a pokud něco náhodou prožívají, tak to nejradši prožít někde dole ve sklepě nebo na půdě, aby je nikdo neviděl. Za šesté, jestli je on u vás jediný, vždycky pánové chtějí ujistit, že oni jsou právě pro vás ty nejdůležitější a že nikdo jiný je neohrožuje. To si všimněte, že nám to navazuje na minulý body, který jsem říkal. Proto muži chtějí, abyste je ujišťovali, že ano, právě je milujete a že právě oni jsou ve vašem životě ty jedinečné. A toto je pro dnešek, dámy, o tom, čeho se muži bojí a co nechtějí, abyste věděli všechno. Nezapomeňte postavit like, odběr, napsat nějaký vaše poznatky dolů do videa do komentářů, navštívit můj Instagram, který najdete dole vedu v poznámkách. Nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video. A já se těším na vás zase příště. Zatím ahoj.